Dobrý den. Dnešní díl nebude o nemovitostech. Pořád ale bude o nějaké finanční nezávislosti a o tom, jak jednoho dne do důchodu jít jako poměrně připravený člověk. Představte si, že kouříte. A každý den vykouříte krabičku cigaret. Dáte za ní 120 korun a za celý rok takhle utratíte přes 40 tisíc. 3600 měsíčně, každý měsíc na cigára. A teď si vemte, že kouřit přestanete a tyhle ty peníze, které jste byli zvyklí dávat někam pryč a nemít je v tom rodinném rozpočtu, tak použijete na to, že budete myslet na svou budoucnost. Tyhle peníze vezmete a budete je investovat. A záměrně říkám investovat, protože prostým spořením, tím, že vy budete hromadit někde na běžném účtu, žádného zhodnocení a zdaleka takových výsledků nemáte šanci dosáhnout. Když ale peníze vezmete a budete je investovat, tak i při poměrně konzervativním přístupu není problém se dostat na zhodnocení někde okolo 8% ročně. A když budete své peníze zhodnocovat 8% ročně, tak to už je docela dobrý. A jak dobrý? Tak si představte, že přestanete kouřit 20 let předtím, než půjdete do důchodu a začnete si těch 3600 měsíčně spořit. A když to takhle se bude sbírat těch 20 let, tak do toho důchodu půjdete a na tom vašem účtu budete mít 2,1 milionu korun. Málo? Mám lepší řešení. Přestaňte kouřit 30 let před tím, než půjdete do důchodu a 3600 měsíčně dávejte do investic. A v tom případě můžete jít do důchodu s částkou 5,3 milionu. Furt málo? No tak přestaňte kouřit 40 let předtím, než půjdete do důchodu. A v tu chvíli na tom vašem cílovém účtu za 40 let můžete mít 12,5 milionu. To už je docela hezký stáří. A nebo prostě nezačněte kouřit nikdy, nekuřte, ale ty peníze, které by ty kuřáci ušetřili, tak vyvemte z nějakých jiných věcí a každý měsíc si uložte těch 3600. To je částka, která vás sama o sobě může připravit na fantastický důchod. Prostě když půjdete do důchodu a budete mít 12,5 milionu korun na účtu, můžete cestovat po světě a vidět všechny ty věci, které jste nestihli, protože jste museli chodit do práce. Nebo splatíte bydlení, nebo s tím budete dělat, to je vlastně úplně na vás, co? Ale budete připraveni. Když si nebudete spořit a nebudete žádné peníze odkládat, tak pokud nepřijde naprosto zásadní důchodová reforma, tak v době, kdy vy půjdete do důchodu, pravděpodobně už nic moc nedostanete a bude to tak jako na to vyžít. Ale na žádný skvělý život, plný cestování, kultury, na to zapomeňte. A tak nekuřte a myslete na svou budoucnost. Mějte se hezky.